Místem dnešního příběhu je město v hlubokém údolí lesnatých strání. Město, které pověky vracelo lidem naději k návratu do života. Komu a v jaké podobě ji přinese tentokrát? Proto jednoho sichravého podvečera jedou k němu cestou labků dva muži svázaní zločinem na život a na smrt. Jeden se už bojí, ale druhý je připraven i nadále rozstínat životy jiných, neboť cíl a smysl jeho poslání jsou ohroženy. A to ve chvíli, kdy se tep střední a východní Evropy zvyšuje. Polsko, Maďarsko a v naději i Československo se mají stát pokusnými kameny politických převratů. Náš muž tedy hledá další spojence, jako by za sebou slyšel a cítil kroky těch, kdo znají jeho podobu. Blíží se a rázem mohou ukončit jeho poslání. Před 7 lety v roce 48. zanechal Bláha při svém útěku na letišti pohraničního města všechny své místní spojence neúprosnému osudu. Zradil je. Kleště zůstaly tehdy rozevřeny. Bláha je odhodlán ke všemu. Všechno lze změnit. I tvář člověka. Ale temná síť starých svazků spustí svá osudová osidla ve chvíli nejméně očekávané. Zároveň se však v zeleném údolí opuštěných Karlových Varů toho podzimu roku 55. zvolna uzavírá ještě jiný dluh, dluh bezpečnosti. Stále není znám pachatel vraždy lodníka Berky v Holešovickém přístavu v roce 52. Sevřou kleště i jeho? Máme půlku za sebou, co? Ještě tak slabou hodinku a jsme ve Varech. Rád bych tam dojel, do tmy. Vary moc neznám. Neboj, městem projedeš, já tě povedu. Brána sanatoria bude otevřená, primář tam na nás počká. Co mi to slíbil? Jo, cestou ve Varech ti ukážu prima lokál. Dobře se tam vaří. Ale, tady máš. Jo, tak to bude lepší, děkán. Počkáš tam na mě, já tam za tebou přijdu. Musíme nejdřív konzultovat s primářem. No tak to nemusíte spěchat času, moře. Mně se nakonec v noci pojede do Prahy líp. No. Bolí to? Ani ne, spíš svrbí. Abych si ten ksik roškrábal, když se k němu dostal. To bude v pořádku. Plastika se hojí. Ještě to bude chvilku zlobit, ale potom to najednou všechno zmizí. A ty doufám taky. Tak brzo ne. Patříš k nám a ne zadarmo. Neříká ti to nic? Ale jo. Rád bych s tím tady skončil a dostal se na druhou stranu. Tak mám slíbený. Už to trvá trošku moc dlouho a já mám jenom jedny nervy. To pozoruju. Ještě si je chvilku trénuj, prosím tě. Zbývá zařídit moji novou občanku. Fotku, jméno, popis, bydliště. Pracuje se na tom. Proč myslíš, že tě vleču do Karlových Varů? A na Moravu a na Slovensku už potáhnej sám. Budu mít konečně o tebe pokoj, doufám. A? Budeš. Za to ti ručím. Dobrý večer, pane primáři. Pacienta mám vyklopit. Tady? Doktor Hejtmánek je kde? Nazdar, Jendo, nazdar. Tak vezu ti to na dělení. Dobrý den. Dobrý. Papíry a přijímací protokol uděláme až zítra. Dneska už tu stejně z personálu. Nikdo není. Vůbec nikdo. Koukám, že jste docela fit. Až na ten ciferník s tou zatracenou vyrážkou. No, uvidíme, co se s tím dá dělat. Zítra se na to kouknu. Máte nějaká zavazadla? Ano. Já bych jel, pane doktore. Posedíš chvilku, dlouho jsme se už neviděli.
S tím počítám a těším se. Dobrou noc, pane primáři. Dobrou noc. Prosím. Počkám na vás v tom lokále. Mám hlad, až bych brečel. Dobře. Starému Gottliebovi vzdávám hold. Macha, co? Mm-hmm. Bys viděl ty podmínky, žádná klinika, konsorcium, testy. První klasa, jak byl zvyklý na ty svý bývalý Nobel klinice. A zaplnil vědomí pacienta, pánové. Ten mě dal zabrat, sakra. Míka se taky. Gottlieb byl od jak živa mastný. Ale umí pořád. Jak se u nás pan... Zatím pan nijak. Pan nijak zdrží. Co nejmíň? Až bude mít v pořádku obličej? Jen obličej. Podívejte se, já ani nevím, kdo jste, či... Kdo jste vlastně byl. Víte, proč celou tuhle komedii podnikám? Protože jim chci odplatit za všechno. Čeho mě zbavili. Na vás mi celkem ani tak moc nezáleží, jen potud, že prostřednictvím téhle operace, kterou jsem vám pomohl zprostředkovat a absolvovat, a která, jak vidím, dopadla úspěšně. Ano, pane, velice úspěšně. Proto jsem riskoval a riskuju, abych je ponížil a dokázal jim, že přece jen něco můžu. Proto jste teď takový, jak vás vidím, a nikdy už nebudete jiný. Jste má pomsta, člověče. Dobře udělaná pomsta. Díky. Nezapomenu na vás, pane primáři. Naopak. Zapomeňte. Tak jako já na vás, a to co nejdřív. Nic o vás vlastně nevím. Jenom to, že máte poleta exem, a já vám ho léčím na základě své bývalé specializace. Víc ze mě nedostanu ani při výslechu. Jste si tím jist? Naprosto. Vlastně máte štěstí. Já vás vyslýchat nebudu. Máš pro mě tu stupenku na dnes na večer? Je už nejvyšší čas, stejně přijdu pozdě. Nemusíš pospíchat. Vyzvedne si tě až po druhém jednání, ví, že máš krajní sedadlo, čtvrtá řada, pravo. Čekám na zprávu od tebe, jak pokračuje léčení. No, my se rozloučíme. To je úleva, viď? Takhle se mě elegantně zbavit. Pojedeš dnes vůbec domů, budeš oslavovat, ne? To si úvod máš rovnou do postele. Konečně se jednou pořádně vyspím, ty budeš daleko. Terno k nezaplacení. Dáš mi vědět? Až pojedeš přes Prahu na východ? Proč? Abych se mohl včas připravit na cestu do Hamburku. Rád bych už konečně vypadl, co pak to nechápeš, Ergot! Ty se nebojíš jenom mě. Neprovedl jsi ještě něco jiného? Já mám taky své požadavky, víte o tom? Vím. Dokonce si vás začínám vážit čím dál víc. Proto jejich výši. Kdy budou uspokojeny? Až pořádku odjedu. S novou legitimací, s novým jménem a perfektním vzhledem. Zatím si připadám jako mlok. Ano, to je správné přirovnání. Mlok je totiž živočich lehce zranitelný. Víte to? Nemáte kávu? Prosím. Kde budu bydlet? Ve Vile Mimosa. Je to prázdný objekt, rezervovaný pro prominentní zahraniční pacienty. Ale prosím.
prosím vás, kdo by sem teď v 55. jezdil, že? Jo, před válkou mimo zažila. Haile Selassie, habeský císař, Kiepura, znáte ho jistě, ten slavný teror. Magnáti petrolejáři. Teď mimo zapustne a čeká na jednoho pána, který bude bydlet v podkroví tajně. Ale ne zadarmo. Prosím, ale za to bezpečně. Vycházet samozřejmě zatím nebudete. Teprve později, až budete mít dokumenty a ztratíte podobu Mloka. Kdy a jak mě tam dopravíte? Vlastním vozem, až vypijeme kávu. Bydlím tam totiž taky. Zbláznili jste se, pánové, nebo co? Co pak opravdu nemáte ani trochu rozumu, vychování, nebo aspoň slušnosti, že prostě to si hulákáte jako formani? Držu! Chlapi, vestináka! Nevíte, kde jste? U koho? Kolik je hodin? Nemáte ani špetku taktu? Tak to zase brrrr! Tak jsme drželi jedna radost! Rytíři Tobiáš, slečna mi nařídila, abych vám řekl, že vám sice jako svému pokrevnému příbuznému milá ráda poskytuje přístřežku v svém domě, ale s vaší zhýralostí, že příbuzná není. Můžete-li zanechat těchto nepřístojností, jste vítán v jejím domě, ne-li nehodlá vás naprosto zdržovat, kdyby se vám zachtělo dát jí zbůh. Buď s Bohem odcházím, kde kdo tu na mě sočí? Tak vy tak. Ale pane Tobiáš. Já budu věčně živ. To by byl velký div, že se nesvidíte. Že bych ho vyhodil a navrch ještě zmazal. O ne, o ne, to byste nedokázal. No pak si ty vůbec, správčík, obyčejný správčík, myslíš si, že nebudou koláč ani pivo, protože ty si Lilium a zrom nebudou. Pan doktor Hejtmánek? Igor Grebner. Tamhle ty dveře. Vedu za jeviště. Půjdeme ke mně do vlásenkárny. Nikdo tam není. Prosím. Dovolíte, pane doktore, povedu vás. U mě to jako doma. Ke mně chodí fůra známých. Račte dolů, pane doktore. Pozor, opatrně, abyste se náhodou neumazal. Řekl to vrát, která zavíračka, nesmí. Prosím tě. No. Igore, kde se souráš? No spadla mi muška, zamotal jsem se do reviálky. Hodně do pucu. Pane doktore, nechcete si taky zahrát? Ale Kašpar by vás dotáhl nejvíště. Utíkej, Šašku. Sedni si, já tě zrychtuju. Pane doktore, co? Koukáte? To všechno je dědictví po tátovi. Památky. Památky z dětství. Pane doktore, můj tatínek býval slavný český sládek. V Karvinu si vzal moji máťušku, dceru ruskýho kupce. Zesnulou je Kateřinu Ivánovnu. Potom jsme se soudali Žlutým mořem, Šanghaj, Manila, Yokohama. Pane doktore, já jsem bastard, volnomyšlenkář. Člověk z jiného světa. A ochlasta to hlavně, na to nezapomeň. Au! Dej pozor, člověče! No protože se mě třesou ručičky, víš? Od chlastu! Připravte se, panstvo, na třetí jednání. Na senu Malvolio, Tobiáš, Třasořitka a Marie. Děkan, máš to u mě, Igorku. Rekvizita. Moc mu nevěřte, kecá. A hlavně se s ním nepouštějte do špásování. Nikdy, prosím vás. Opakuji. Nebo vás voholí jako nemluvně. Jereš! Au! Komiku. Maj mě tady za Šaška. Ale to nevadí. Celý svět je teátr. A každý z nás hraje ledajakou roli v tom kuse o sedmeru dějství. Já taky, pane doktore, já taky. Ale truchlivou. Shakespeare. Máte ty fotografie? Pánové a dámo. Na kvalitu nekoukejte, dělal jsem vás. Dělejte. No to je jasný, že se nemohu dát vyfotografovat. Urychleně na scénu, pospěšte si. Udělám mu několik variant. Paruku, fousy,
kotlety. Nevíte, kde knírek? Zeptejte se ho, budete s ním ve styku. Nejenom kvůli vzhledu. Snad víte, jde o novou občanku. S tím počítám. Pan primář mě tu věc věřil. A pan primář taky ví, že na mě spolech. Vyříďte mu to, prosím vás. Budete s ním mluvit jistě dneska večer. Pane doktore, řekněte mu, že se vynasnažím. A řekněte mu, že se dostavím. Zítra v 10 po forselunku ve Věle Mimoza. Budu perfektně, perfektně připravený. Vyřídíte mu to. Ne. Už se s ním nesejdu. Jedu rovnou do Prahy. Já jsem tady skončil. Chápete? Předal jsem vám ten případ a jinak nic nevím. Rozumíte? Dobrou noc. Prosím, promiňte. Já mu zavolám sám. Za chvilku. Pane doktore, pan primář je vzácný člověk a mě má rád. Určitě mě má strašně rád. Nepodíváte se na kousek, radím vám, jděte se podívat, je to výtečný, nebo opravdu výtečný. Ne, s Bohem. Prosím. Nastražím na něho 2 nebo 3 milostná psaníčka, plná tajemných narážek, ve kterých podle barvy vousů, tvaru lítek, způsobu chůze, výrazu očí i čela musí poznat svoji vlastní podobiznu. Dovedu psát jako naše slečna, vaše necko, rok na rozeznání. Výborně, už čiju čertovi. Mě už taky štípe v nose. On si pomyslí, že ty dopisy, které na něho nastražíš, psala má neť a že je do něho zamilovaná. Kobylka, kterou si hodlám osedlat, je skutečně asi téhle barvy. A ta vaše kobylka z něho udělá osla, co? A jakého? Na to se spolehnete. To bude ohromné. Královská švanda, to bude, za to vám vručím. Vy dva a Šašek se schováte na místě, kde bude to psaní ležet. A teď už jděte spát. Ať se vám o tom našem spiknutí hezky zdá. Dobrou noc. Dobrou noc, Pentazileo. Ta holka je perla. Čistokrevný myšař zakrslí. A mě zrovna zbožňuje. Ale to nevadí. Dobrý večer, pane primáři. Dobrý večer. Nejdu pozdě, to víte, představím se dneska. V pořádku, nenudíme se, jsme tu teď 2, horší bylo, když jsem tu ponocoval sám, prosím. Ano. Připraven? Ano, pane primáři, tady mám toho človíčka. Pane primáři, pěkně vám děkuju za tu práci. To s tím mě udělal velikou radost. Teď se teprve ukáže, co umí Igor Grebner. A taky vám pěkně děkuju, že na mě myslíte a že mi dovolíte. Pojďte. A kdyby byly ty prášky slabé, mám je silnější. Děkuji. Krásná benda ten pán. Prima proporce, bude se dobře dělat. Odkud pochází? Nevím. Dneska si ho jenom změřím, ale potom musíte mít trošičku trpělivost. To víte, to nemůže být nějaký hund do klícpery. Když to dělám já, tak je to umělecký dílo, pane primáři. Ano. Nebojte se, ostudu vám neudělám. To bude naprosto precizní práce. To jste obytoval noblesně. Kde je? Tady. Tak tohle je pan Kulhánek. Ure momento, ještě není. Ještě není. Teprve bude. Profílek. No to je přesný. Dáš si s náma trochu vína? Igore. Vítejš rád. Nic válnýho, modrý Portugál. Prosvětáka, sabota. Račte se podívat. No především se musíte líbit sám sobě. Co si říkáte? Vy jste úředník? Technický úředník z železáren. No. Máte výborný vkus. To snad máte vy.
Postup. Udělám vám perfektní paručku, knírečku, vyberu vám brýličky. No samozřejmě všechno jenom na zkoušku, ale potom, až se definitivně rozhodnete, s uměním se musíte zžít, pak si všechno zkusíte před zrcadlem. Vlásky necháme dorůst, začešeme, zmelírujem. Ať žije pan Kulhánek. Ať žije. Ale s bezvadnými a kompletními doklady v kapse. Do té doby odtud nevytáhnu ani paty. A taky nedostanete ani halíř. Jasně? Igor je kumštíř, to byste mu křivdil. Nedělá to pro peníze. Ne? Tak proč? Toho si nevšimejte, to je zvyk. Vy si mě učili, že za peníze můžeš koupit všechno. To je přesně. I ďábla. Ale pak mě život doučil, že za větší peníz ho můžeš i prodat. Dvě kávy, tak to je prosím 3, 4, 5,50. Tady dva dorty, to jsou 4 koruny. Ještě prosím 2, 3, 4, 5. Prosil bych tyhle oplatky. Okamžik, prosím. Dva čusy, ano. A dvě sody, prosím, tak to bude 10, 12 korun. Dvě šehačky, ano. Které, prosím? Ano, děkuji. Jsou čerstvé. Prosil bych dvě. Zvoní, neslyšíte? Promiňte. Dvoje wafle, prosím, 6,60. Odpuste, pane, s někým jsem si vás spletla. To se stává. S kým, prosím vás? Ach, jen jsem si myslela, máte tak podobný hlas. Ani to vlastně není možný. Odpuste. Není co? Kedyku! Kaniku, no počkej, kam se hrneš? Přece sedíš vpravo. No, to se nepolezeš přes lidi. Jak se ti líbí Forsterung? Prima, co? Jenom ten Degrie. Ten Degrie mě nesedí. No to víš, damák s protekcí, no. A to jo, intonace. Pojď. Já se vám tak vočím, že zapálím 6 paláců a v 7. s vámi schořím. On teda hoří, to jo. On schořel dřív, než vešel na bínu. Po Forsterungu si skočíme na gulášek, k Jelenovi. Nebo mám zajít za tebou na partičku do Mimozy? Dnes primár slouží, stejně si sám. No tak co? Ano, pojď se. Rozmyslíš se, máš na to ještě 4 obrazy. Tak za tě patří. Počkej. Co? Kdyby náhodou... Co náhodou? Možná, že odejdu dřív. Jo. Lehnu si na ní dobře. No jak chceš, zítra se vozvu. Za všecky poklady světa nedám jediný váš vlas. Za všecka mladá svá léta jedinou z vašich řas. Rád opustím tě, světe, rád rozplynu se v dýmu, jen když nám někdy kvete myrta a rozmarín. Nad všecky krále králu, nad všecky mudrce, budu, až ztratím skálu, s prsou a ze srdce. Přijď dlouhá noci s vánkem, který nám bude vát, až budem věčným spánkem na věky spolu spát. On mi ten slavíček zpívá,
On se vždy usmíří. On se jen smutně dívá. Jste to vy, rytíři? Dívá se vyčítavě, dívá se z obláčků a zpívá mi tak lkavě. Jste to vy, miláčku? Nemysli na bolesti, nemysli na spánek, což nenesu ti štěstí, když jsem tvůj skřivánek. Přijď dlouhá noci s vánkem, který mě bude vát, až budu věčným spánkem navěky sama spát. Ale teď pojď, můj bratříčku, jen na okamžik a už se netrap. Vítám vás pod tento svůj krov, vzácní hoste. Nedostává se mi slov a přeci je to tak prosté. Dům, zahrada a včelník a všecko poctivě nabité. Však všechny žerty stranou. Co dám vám na uvítanou? Ten náhrdelník, který už dlouho nosíte? Když už ho přijala ta malá jeptiška, mám z něho radost jak z loňského Ježíška. Je po tetě a po babičce? Proto šel ke mně o berličce. Letošní pospíšil si za to. Hle, náušnice, pravé zlato. A perla je v nich zakleta, obdivuji je po léta. A ode dneška budou vaše. Říkáte mi to nějak plaše, jak chlapeče. Vždyť nejsem star. Co je to? Půjčka? Nebo dar? Dar teprve přijde, je to dárek. Jsou dvě, hle, jaký skvělý párek. Ale co když vám vysluší, směl bych je přitnout do uší. Má uši citlivé jak pírka. Ty náušnice jsou jak kroužky z rolet. V mých uších je tak malá dírka, že mě to bude bolet. Hele, Igorku, tady je Pětka. Půjčíš mi zase ty příčesky, viď? Chystám se v sobotu do Mariánek na bál. No, když myslíš, že ti to helfne, podělá ne to. Mávala jsem na tebe v bufetu. Prosím vás, asi jsem tě neviděl. Asi. Se v tom lépe. S jakým jsi tam mluvil? Rozpláči se. Známý? Jo, Střince. Malér, jaké drama. Je tady na léčení. Střince, to není možný, mluvil docela jako Pražák. Ostravaci mluví krátce. On je tam odtud rodák? On co pak já vím? Já jsem se s tím seznámil v Elefantu. Chtěl na mě lístky na Manu, tak jsem je opatřil. Tomáš, na. Ani ho neznám, nějaký kulánek. Ty jsi s ním mluvila? Ty už jsi klofnout, víš? Ano, prosím tě, na takovýho kořena jsem akorát tak žhavá. Kupoval jsi u mě dvoje wafle za 6 šede, no to je všecko. Tak fajn, Igorku, tohle sedí. A utíkej. Po neděli vrátím. Tak pá. Ahoj. Hodně veliký, řekněme dosti veliký, ne, řekněme hodně veliký důchod. Vidíte, jakými starostmi jsem zahrnuta. Mluvila jsem s Igorem. Promiňte, ale nechápu, proč jste si dnes večer vybrala k obtěžování zrovna mě. Dejte mi pokoj, nebo zavolám policii. Já zavolám policii, pane Kulhánku. Nechcete mě doprovodit? Chladnokrevná, cílevědomá věcnost. Tenkrát jsem se i u tebe obával.
Teď si ji použila, gratuluju. Děkuji. Hlavně mě těší, že ne bezvýsledně. Je to na tobě vidět. To tady budeme takhle stát? Nevím. Teď už všechno záleží jenom na tobě. Já... Já se vzdávám. Jsem si za těch 6 let představovala. Teď bych se ti pomstila. Ale byl jsi nedosažitelný. A teď? Co teď se mnou uděláš? Taková báječná náhoda. Ještě nevím, co s ní. Stačí, když se tě nebudu ptát, co tady děláš. Zatím. Souhlasíš? Máš výhodu první rány. Já jinou volbu nemám. Kde bydlíš? Tam. Půl hodiny odtud. Ty? Trochu dál. 10 kilometrů. Jseš pořád s ním? Co dělá? Rozváží minerálku. Hlavně po schůzích a poradách. Legračně, že? Nevěřil bys, co se toho vypije. Trochu jsem tě zdržel. Jak se dostaneš teď v noci domů? Nijak. Poslední autobus mi už ujel. Co kdyby se z nás vůbec nevrátila? Stalo by se něco? To též co jindy. Nic. Zvykl jsi. Jsi to vůbec ještě ty? Není ti zima? Ne. Jenom mám hlad. Příšernej! Nemůžeš mít ani hlad, příšernej. Jako nic na tobě není příšerný. Jsi krásná. Krásnější než dřív. Lžeš. Zdárnu. A ty na tom taky máš svůj podíl, když jsi byl daleko. Kde vlastně? Mám jenom láhev mlíka a tyhle bombóny. Celkem slušný. Chceš? Nejsou otrávený, doufám. Bylo by to v tvým stylu. Když si v Anglii nám dávali ampulky s jedem. S Jankály. Účinkuje okamžitě. Jestliže smrt všem, byla jediným východiskem ve ztracené situaci. Jak řešíte ztracenou situaci dnes? Doba romantismu už skončila. Naučili jsme se vyjednávat. Nejsem proti. Co mi můžeš nabídnout? Tandem. Nemám zájem. 2 roky a 3 měsíce jsem seděla v kriminále. Kvůli tobě. Víš o tom? Je mi líto. Nemám omluvu. Ale nebyla to jenom moje vina. Zaplatili jste za svoji naivitu. Ti vaši političtí předáci byli prostě směšní. Připouštím.
Ale všichni neměli výhodu letadla s jedním místem. Pro tebe. S prostě ukradeným. Víš, co nám řekl Churchill? Spiknutí a protispiknutí, klam a zrada, hra na dvě strany a na tři strany, skuteční agenti a nastrčení agenti, zlato a ocel, bomba a dýka. Prosím. To jsou zajímavý slovíčka. Na jedno ten starý dobrák zapomněl. Podlost. Patří k tvému poslání i dnes? Co tady vlastně děláš? Já už se jenom bojím. Čeho? Zrady. S toho musíš počítat. Svítá. Už moc času nemáš. Nebylo by dobře, kdyby tě tady někdo v okolí viděl. Myslíš? Pro tebe? Nebo pro mě? Pro oba. Kleště mají dvě ramena, na to nezapomeň. Já na to nezapomenu. Igora moc nespolíhej. Ten se položí a vyklopí všechno, jen co mu seberou ty jeho prášky. To víš, že je narkoman, ne? V kriminále jsem byla taky s takovou. Za hrst veronálu by prodala i vlastní mámu. Kdo ti dal vlastně s Igorem dohromady? Dělej to, co chceš udělat. Tvůj popis, tvoje nový jméno, spojení s Igorem, všechno, co o tobě vím, jsem napsala. Lžeš. Ne. Vzpomínáš si na tu prodavačku vedle mě v bufetu? Jmenuje se Dáša. Má dopis pro Čatka, v něm je všechno. Řekla jsem jí, aby mu ho dala, jestli se do týdne nevrátím. Vidíš, jak tě znám. A jeho taky. Není to poprvé, co bych mu utekla. Můžu ten dopis od ní vzít zpátky? Ještě dnes večer. Souhlasíš? Chceš už jít? Tak pojď. Pustím tě zadním vchodem. Ve středu večer se vrátím. Mezitím si všechno zařídím, moc toho nemám, jenom jeden kufr. A ve čtvrtek můžeme odjet. Ano, odjedeme. Je už, prosím tě, dokud jsou ulice prázdný, tamhle tou cestičkou. Dojde na pražskou silnici. Kde bydlím? Jezdí autobusem. Musel bych zjistit, kam. To udělej. Kulhankovi zatím neříkej, že jsi je viděl spolu. Znají se asi dávno. Možná, že ho poznala. Herrgott, všechna práce je v hajzlu. Co teď s tím? Zatím nic. Čekat. Až poznám, co je prospěšnější. Jestli zachránit jí nebo jeho.
zavřenej. No a nezbyla. Kolikrát jsem ti říkal, že se máš vracet čas? To netrefíš tomu, čekal jsem tě u posledního autobusu. Ale kde jsou klíče, slyšíš? Klíče mám v autě. Hele, inženýrský, otočíš ještě jednou mašinu. Volali z Ostrova, má tam zejtra konferenci, tak tam hodíš 500 flašek. To tak otevřeš, nebo ne? To mám za tebou lesa dolů. A vidíte, co? Se žádná nemůžete rovnat makáme dámy a vy čatková mi tady nehlákejte, kdo to má. Dej sem ty klíče. Ani se tě neptám, kde jsi byla celou noc. Vyhodím tě, kolikrát ti to mám opakovat. Slyšíš, sakra? Ale jo, slyším, jenom se dneska moc divil. Je tam něco k jídlu? Kde jsou prachy? Na co potřebuješ? Včera jsem všecko nakoupil. Kde jsi byla? Mám toho tvýho kurvení až po krk. Kriste, pane! Kde jsi byla? Tak si táhni! Táhni mu ženu z baráku! Ty souro! Ty mě vyhazovat nebudeš! Já půjdu! Sama! Mám tě až po krk! Kašlu na tebe! Co jsem s tebe měla, ty? Krachovanej inteligente, jen pech a kriminál, jen samý pech! A tu nic neodneseš! Balím se a půjdu. A říkám ti naposledy! No co? Co? Už to jen snášet nebudu! Sebereš se a potáhneš! Sama! Ale... No, taky tak že sakra, jo! Tak sakra, co je to tam zase? Ticho tam nahoře, inženýrskej! Nebo vás vyrazím od volantů z kvartýru! Ne, takhle ne, to nemůžeš. To nesmíš. Já nesmím. Tentokrát půjdu. Vím, kam abys věděl. Kriste, pane, mlč. Neboj se. Tohle všechno ti tady nechám. Nepotřebuji už od tebe vůbec nic. Boba. Boba, už od tebe nepotřebujeme vůbec nic. Zmizíme z tíhle tý smradlavý díry. S kým? To tě nemusí zajímat. Jaký pak ty? Moc by se zdivil s kým? Zbytečně by se zdivil s kým? Ty už mě nebudeš trápit. Nebudeš. Nemůžeš. Nesmíš. Řekni, s kým? Ne! Řekni, ne! S kým? Ne! Slyšte? Jste mě poznal, inženýr Šadek. Ano. Já vím, nemusíte se představovat, vzpomínám si. Co tady děláte? Čekám tu na vás. Ale jděte. A proč? Musím s vámi mluvit o něčem, co... Promiňte. No tak pojďte. Tady přece nebudem stát, ne? Pojďte dovnitř. Ne, tam ne, prosím vás. Člověče, nemáte horečku? Nevím, možná. Nevypadáte zrovna nejlíp. Co je s vámi? Stál jsem celou noc ve vlaku, jedu za vámi z Karlových Varů. Mohl byste mi věnovat chvilku. Já vím, je to trapný, ale prosím vás. Tak půjdem někam do tepla. Na večeři, ne? Ano, prosím. Vy opravdu nebudete jíst? Ne, čekaj mě doma. Máte děti? Holku, už mě určitě vyhlíží. No tak, o čem si budem vyprávět? Stala se taková věc. Znal jste mou ženu? Ano. Je to už týden, co zkrátka zmizela. Co to znamená? Ztratila se? A proč to povídáte mně? Hlásil se to bezpečnosti u vás v Karlových Varech? Ne, nehlásil. No to je chyba. Nechápu, proč s tím jezdíte až do Prahy?
A běžíte rovnou za mnou? Protože se o ní bojím. Mám strach, že se jí něco stalo. Prosím, tady je volno. Vy myslíte, že by... Myslíte na její život? A jak jste spolu vycházeli? Seděl jsem v kriminále o 2 roky díl než ona. Celou tu dobu žila sama. Neměla to lehký, zvykla si na divný život. Teď bydlíme půl druhého roku ve Varech. Měl jsem s ní peklo, věřte mi. Hádali jste se? Často. Vlastně skoro pořád. Nenáviděla mě, trápila mě, jak jen mohla za ten zvoraný život, jak říkala. A vy? Já? Já jsem jí měl rád. Proto jsem to s ní tak dlouho snášel. Co se vlastně stalo? No, před týdnem jsme se zase pohádali. Zbalila si kufr, že jako odjede. Sama? No, co bylo dál? Prosil jsem ji, aby to nedělala. Nebylo to poprvé. Poslechla mě. Smířili jsme se. Potom kufr zase vybalila. Odpoledne odešla do práce. A... Dovolení. A prosím. Děkuji. No, a dál? Už se nevrátila. Na druhý den jsem volal do divadla, řekli mi, že do práce vůbec nepřišla. Ještě se mi kryl, řekl jsem, že je jako nemocná, že leží doma. Čekal jsem, jako obvykle, že se vrátí, ale... A ten člověk, s kterým odešla? No, předpokládám, že víte, kdo to je. Vy ho taky znáte, proto jsem přišel za váma. Ale jděte, prosím vás. Pamatujete si na Bláhu? Na nadporučíka Pavla Bláhu. Co říkáte, Bláha, že... Že v Karlových Varech? Možná, aspoň mi říkala, že se s ním viděla. To je zajímavé. A kde bydlí, to vám neřekla, nebo co dělá ten člověk? To byste měl spíš vědět vy. Vy nevíte, co tady dělá. Myslíte, že se vrátil a že pokračují? Včera vás tady nedal, Patřič. Víte, co myslím? Bez pochyby. Právě proto se o ní bojím. Znáte ho přece líp než já. Mohli jí něco udělat. Určitě jí něco udělal. Prosím vás, pomůžte mi. Pane vrchní. Okamžik, prosím. Co mám dělat, řekněte. Od této chvíle zůstanete se mnou, rozuměl jste? A nehnete se ode mě ani na krok. Kam jdeme? Telefonovat. Do nejbližší budky. Jak jste se dozvěděla, Bláhovi? Řekla mi to. Sama se přiznala. Dobrovolně? Totiž to bylo v hádce. Ani nevím, jak k tomu došlo. Řekla mi to ve vztechu, aby mě ponížila. Viděl jsi to? Ne. Jak vypadá? No, myslím, jako co má na sobě, a tak nevíte? Proč se mě pořád ptáte? Kdybych ho byl poznal, tak bych si to s ním vyřídil jako chlap s chlapem. Za koho mě máte? Nerozčilujte se. Oznámil jste nám zmizení své ženy. My ho jenom vyšetřujeme, to je všechno. Ostatně já jsem vás tenkrát před lety poznal dobře. Takže závěry z vašeho oznámení přenechte laskavě nám, ano? Co se mnou uděláte? S vámi nic. Vrátíte se domů. Nejste ve styku s bezpečností žádnej bažant, pane inženýre. Doufám, že vám nemusím připomínat, že ho všem důsledně pomlčíte. Jasný. No. V každém případě vám děkuji. Rád jsem vám pomohl, no. Ale co bude s ní? Najdete ji? Zahájíme pátrání. Čekejte jako my. Máte peníze na vlak? Děkuji, tolik ještě mám. No takže je to v pořádku. Můžete jít. S Bohem. Je to vůbec možné, aby jsme měli takovou kliku. Člověče, mě se ještě teďka z toho třesou kolena. No tak si laskavě podrž. Ten inženýrek není tak naivní, jak se dělá. No, budeme teď vědět o každém jeho kroku.
A jestli si tu hysterku zvládl na nás, kompletně vymyslel a zbavil se jí sám, pán Víček s ním. Už se uklidnil? Uklidnil. Neboj se, nebudeš vanit. Už nikdy. Nešťastná náhoda. Nic neobvyklého u narkomanů. Jak se to stalo? Zaměna narkotik. Za barbituráty. Byl v šoku. Dostal hysterický záchvat. Nemohl chudák přenést přes srdce, že odhalila jeho dílo. Proměna mloka v člověka se nevydařila. 5 kilometrů za městem po proudu Ohře se mi to oplatil. A ten dopis? Vzal ho ten svobodní? O jaký dopis ti jde? Adresovaný Čatkovi. Našel jsem u něho! Co je v něm? Všechno. Všechno! Ale ten dopis potřebuji, jinak je všechno ztracený. I pro tebe, ty idiote! Nerozčiluj se. Nic není ztracený. Počkej. Ty ten dopis máš? Kde? Tady. No. Ale Lacino ho nedostaneš! Bravo. Děláš pokroky. No tak. Kolik? Ke mně nevez! Přines svůj kufr. Otevři ho. Tady na stole. Vezmu si sám. Neslyšel jsi? Nezdržuj. Až nejdou Igora, půjdou po mně. Já musím zmizet, rozumíš? A tomu potřebuju prachy, moc prachu a ty je máš. Tam. Otevři! No. Dobrovolně je nedáš, na to tě znám moc dobře. No tak to vysyp. Pak si táhni kam chceš. Na stůl jsem říkal. Dělej! Nemám čas.
Co je? Co pak neumíte číst? Tady nemá nikdo co hledat. To jo. Co se děje? Nic, jenom pár dotazů. Jarda, teda Zítek. Já vím. No. Jel jste s tímhle vozem státní poznávací značky OG 6644 29. října do Karlových Varů. Do Varů? Jo. Počkejte. Moment, to není tak jednoduchý. Víte, co já do měsíce udělám? Jíst mimo Prahu? To já bych se musel podívat tamhle do toho. To nemusíte, já vám pomůžu. Jel jste do jednoho sanatoria asi kolem 7. Ale jo. Viděla vás tam topič. Koho jste ves? Pacienta. Asi teda pacienta, ne? To je jasný, ne? Nebyl to náhodou pan Kulhánek? To vám neřeknu. Vždyť jméno to my ani kolikrát nevíme. A jak vypadal? Nevím. No bodeď, jak bych to věděl. Vždyť byl celý zafačovaný. A kdo ho doprovázel? No jezdí s váma přece lékařský doprovod, ne? To jo. Někdy. Ale tenkrát... tam asi nikdo nebyl. Tak já vám to řeknu na rovinu. Pro tu karlovarskou jízdu neexistuje vůbec žádný výkaz. Toho 29. vy jste měli jet akorát do Podbořan a ještě k tomu s ženskou. No teď... co se vlastně stalo? Víte, kolik se udělá jíst bokem, tak proč zrovna já... Kdo vás k té jízdě přemluvil? Jeden... doktor. Jméno. Já ho ani tak moc neznám. Já vím jenom, že dělá závodního někde v Holešovicích. Na Libeňském ostrově, nebo tam někde okolo, možná v přístavu. Znáte tohohle člověka? Tak já vám ho představím. To je pan Bína. Váš společník z aféry v Holešovickém přístavu. A co vy, Bíno? Co nám tomu řeknete? Naradím vám, abyste si vzpomněl, Bíno. No tak. Rok 1952. Na lodi, která se vrátila z Hamburku. Byl zavražděn lodník Berka, pašerák. Kdo ho zabil? Tak tady vy. Co víte o vraždě v kajutě labského člunu v Holešovicích? No? To si přece musíte pamatovat. Byl jste tam se mnou první jako závodní lékař. No tak. Viděl jste už tehdy, kdo vraždu provedl? Byl to on? No jak chcete, Bino? Buď to budete mluvit, nebo vám zůstane vražda lodníka Berky přišitá. No? Berku jsem nezabil! To jsem vám už tisíckrát řekl! Tak, znovu. Vy, co víte o tomhle člověku? Znáte ho? Ani moc ne. Jeho jméno neznám. Chodíval ke mně. Někdy. Pro léky. Co to bylo za léky? Věděl jste, co v těch tubách je? Co by tam mohlo být? A tomu nerozumím. Aspirina nebo takový krámy. Ale jestli se jedná o něco jiného, tak to by mohl vědět jedině on. Co? Já? To on znal šifru. Měl klíč a spojení do Hamburku. Slyšoval, že mě tam dostane. Ale... Cože? Na blbe! Jeho se zeptejte, kdo zabil Berku. On to ví nejlíp. No. On zabil Berku. On. Já to neudělal. Dobře, tak já to neudělal. A on. Krýsa. Kalebák jeden. Zabil jste Berku?
A kde je ten člověk z Hamburku? To nevím. Nelžete! Sám jste ho dopravil do Karlových Varů. Jak se teď jmenuje? Jak vypadá? Já nevím. Rozmyslete si to. Jednu vraždu už máte za sebou. A kolem toho agenta je hodně. Co o nich víte? Doktora Honce a Igora Grebnera znáte? Co je s nimi? No, nevím. Snad jsou ve Varech. A ten člověk, který přijel ilegálně lodí z Hamburku, je teď kde? No to taky nevím. Je totožný s mužem, kterého jste dopravil sanitkou do Varu? Proč jste ho tam převážel? Dejte mi cigaretu, prosím. Všechno. Všechno vám povím. Já jsem byl rád, že jsem se ho zbavil. A nevím, co z něho udělali nakonec. On s Grebnerem. Já mám jenom negativy jeho podoby po plastické operaci. Všechno. Všechno jsem prohrál. Jsem se pořád bál. Jsem se třeba strachy, že se znova u mě objeví. On jako štěnice. Jsem chtěl pryč. Pryč od toho. Od všeho. Zachraňte mě před ním. Prosím vás. Zachraňte. Prosím vás. Už to nevydržím. Já už nemůžu. Já. Jsme zase na začátku. Kde teď Bláhas je? Snad bys nebrečel. A tě kde chce? Jeho jméno známe. A popis dostane každý příslušník. Jo, a ty hejtmánkovi negativy okopírujete. Dokreslíme si jeho tvář podle údajů v dopise Čatkové. No. Co stojíte jako zmoklý slepice? Co pak tohle není úspěch? No, aspoň, že máme Berkova vraha. Slíbil jsem ti, vzpomínáš si? Teda netuší vůbec nic, co se mezi tou partou ve Varech odehrálo, ani to, že Čatkovou zabil Grebner. A co Čadek? Myslíte, že o celém tom spolku něco ví? Ten dopis, ten to vylučuje. Ale pochybuju. A pak tenkrát v kavárně jsem ho dobře pozoroval. Ne, ten neví o ničem. Trápí se jenom žárlivostí. No, to by byl taky motiv k vraždě. Ten by měl těm dělníkům zlomu, co viděli Čatkovou u řeky s Grebnerem, poděkovat. Grebner se z toho těžko dostával. Stejně vám řeknu. To naše řemeslo je někdy divná motanina. No, představ si, neví Čatkový. Tak jsme o Bláhovi nevěděli vůbec nic. A teď už je to otázka několika hodin nebo pár dnů a máme Bláhu v kleci. Bane, Bláhu teď musíme nechat běhat, i kdybychom ho vypátrali. Jen ho nevypašit. Ať nám rozkryje svý plány a spojence. Co s Četkem hlídat dál? Víš co, Honzo, zajet ještě do Varu. Četka znáš nejlíp a on zná tebe. Vymyslí si něco třeba v domovní prohlídku. Dobře. Dejme mu šanci. Bláhu brejt nebude. Jestli je pravda, co nám povídá, musí ho nenávidět. Vy mu věříte?
klíče od bytu máte u sebe? Ne, v autě. Děkuji vám, že jste mě nechal položit kytku. Jak jste mě tady našel? Na závodě mi řekli, že se tady zastavujete každý den, když se vracíte domů. No copak, vadí vám, že jsem vás přitom viděl? Měl jsem ji rád. Pane nadporučíku, prosím vás, řekněte mi, byla to sebevražda? Nebo kdo jí to udělal? On? No pojďte, nastartujte mašinu a jedem. Můžu jít sám? Samozřejmě, nejste zatčen, jste jenom vyšetřován. Zatím. A popovídáme si spolu cestou, svezu se s vámi. Pojď za náma, jo? Mrzí mě, že mi nevěříte. Víte dobře, kdo to udělal, ale nevěříte. A divíte se? Sám jste postavil propast mezi nás už tenkrát před fabrikou. Jenom si vzpomeňte. No jo, pane inženýre. Každý patříme na jinou stranu fronty. A na frontách se bojuje. To přece víte zrovna tak dobře jako já, ne? Víte, vy jste měl... Vlastně pořád máte divnou představu o tomhle světě. Ona ji měla taky. A takhle na to doplatila. Thank you.